Jaká lidská vlastnost je pro coaching nejdůležitější a nešlo by bez ní tuto profesi vykonávat? Empatie a schopnost naslouchat. Kdy si myslíte, že skončí koronavirová epidemie? Rád bych věděl. Co vás v české politice v tomto roce potěšilo? Asi nic. Od čeho se odrazit, když člověk, jak se říká, padá ke dnu? Někdy je zapotřebí padnout až na to dno, aby se člověk mohl odrazit. Tři vlastnosti, které by měl mít nový premiér? Nadhled, vědomí a lásku. Klíčová osobnost vaší kariéry? No, můj bývalý nadřízený, mentor můj. Profese, která by vás lákala kromě coachingu? Asi farmář. Čeho byste rád v životě dosáhl? Nějaké vnitřní stability. Za co nejvíc utrácíte? Jednoznačně za knihy. Co víte o kryptoměnách a investoval byste? Ano, zajímá mě to a myslím, že to má budoucnost. Jak zpětně reflektujete váš rok 2021? Jsem velmi spokojený, úžasné nové zkušenosti, pracovní i osobní. Co o vás nikdo jiný neví? Možná kolik vážím. Má se člověk řídit intuicí? Určitě. Máte důvěru k sociálním sítím a využíváte je? Velkou důvěru v ně nemám, ale pracovně je využívám. Co byste se zeptal vy mě? Co vás baví na vaší profesi? Baví mě hovořit s lidmi a dostávat se do jejich nitra. Máte za sebou hvězdnou kariéru v jedné firmě, kde jste vybudoval obrovský tým. Momentálně jste expertem nejen na budování, rozvoj a vedení týmu, ale i na efektivní zlepšování vztahů v osobním i pracovním prostředí. Jak jste se k této profesi dostal? Je to úplně jednoduché. Byl to vlastně důsledek toho, co jsem předtím profesně 20 let dělal, protože abyste mohla vybudovat velký tým lidí a vést ho, tak to znamenalo, že jsem musel velmi intenzivně pracovat na vztazích, které jsme v tom týmu měli, a ty pracovní vztahy potom často se to překlopilo i do toho, že jsme řešili osobní vztahy s těmi lidmi. Vždycky jsem naslouchal lidem a lidi měli důvěru v to, aby se mnou řešili své osobní věci, takže vlastně ten základ se už tvořil v tom vlastně bývalém podnikání. Jako odborník na vztahy jste se účastnil druhé řady sociálního experimentu Svatba na první pohled, kde je do výběru ideálních partnerů zapojena věda. Věříte tomu, že věda umí najít lásku? Tak lásku asi musíme najít každý sám v sobě, ale věda konkrétně v tomto experimentu může napomoci, aby se potkali spolu dva lidé, kteří mají určité předpoklady, aby ji mohli společně hledat a rozvíjet. Myslíte si, že takto vzniklé vztahy mohou opravdu fungovat dlouhodobě? Tu otázku dostávám často. Já si myslím, že ono tolik nezáleží na tom, jak se lidé potkají, za jakých okolností, ale jak s tou příležitostí naloží. A tam si myslím, že ten kámen úrazu obecně v životě, ve vztazích, kdy někdy očekáváme od vztahu něco, co nám ten vztah dát nemůže. Čekáme zamilovanost, čekáme euforii, čekáme to vznášení se na těch obláčcích, a když to pomine, nebo když to tam hned není, tak máme pocit, že to není ten správný vztah nebo ten správný člověk a máme tendenci odcházet a měnit to. A to samozřejmě se ukázalo i v tomto experimentu. Jaký vztah s účastníky jste navázal? Oni přece před vámi musí spousty věcí odkrýt. Já si myslím, že jsem navázal s těmi, se kterými, kteří byli pak vybráni, tak si myslím, že to byl profesionální, ale i kamarádský vztah, kdy právě měli důvěru v to, aby hovořili o svých záležitostech, o svých niterních pocitech, o tom, co se v nich odehrává, s čím potřebovali třeba pomoc v tom.
ale i v rámci toho výběru a v rámci těch rozhovorů, kterých proběhly desítky a desítky, tak se ti lidé otvírali a já jsem, kromě toho, že jsem samozřejmě pozoroval, naslouchal, abych je poznal, tak jsem se snažil jim dát nějaké tipy, aby vlastně jejich život, ať už v tom experimentu by to pro ně vyšlo nebo ne, tak aby v tom životě se prostě měli líp. Celkově se projektu účastnilo 12 zájemců a vzniklo tedy 6 manželských párů. Které vztahové problémy a nesourodosti se objevovaly nejčastěji? A podle vašeho odborného názoru, z jakého důvodu právě tyto? Když to vlastně zpětně vyhodnotím, tak nejčastěji se objevovala neschopnost komunikace. Já myslím, že to je problém, který obecně ve vztazích máme, ať pracovních nebo soukromých, kdy máme nějakou představu, tu představu si snažíme projektovat do toho života, ale neuvědomujeme si, že ten druhý zaprvé nám do hlavy nevidí, to znamená neví, co vlastně chceme. A myslím si, že někteří účastníci v tom experimentu očekávali, že dostanou už hotového partnera, se kterým už všechno budou mít vyjasněno, všechno bude krásně probíhat, bude to jednoduché a byli pak vlastně překvapeni, že to tak není. A ta příčina je prostě v tom, že myslím, že i někteří šli do toho neúplně se správnými očekáváními. Shodli jste se vždycky s ostatními experty na párování konkrétních jedinců a nebo jste naráželi na určité odchylky? Určitě tam byly i odchylky, protože bylo nás několik, kteří se k tomu vyjadřovali, takže pochopitelně ten názorový konsenzus, který potom vznikl, tak byl důsledkem toho, že jsme to museli všechno probírat zleva zprava a určitě ty odchylky tam byly a myslím si, že to je úplně v pořádku a také je v pořádku to, že jsme pak dokázali to vykomunikovat a najít v daný moment nad to nejlepší řešení. Co je podle vás nejdůležitější pro zdravý partnerský vztah a bez čeho opravdu nemůže fungovat? A tak, jak už jsem tady zmínil, samozřejmě to komunikace. Ono je to takové trošku profláklé téma nebo věta, když řeknete, že ve vztahu je důležitá komunikace. To každý říká, ale já myslím, že si málo kdo dovedeme představit, co to vlastně ve skutečnosti je. Protože to není jenom o tom, že spolu takhle jako my dva tady sedíme a povídáme si. Já myslím, že jsou lidé ve vztazích, kteří vzájemně něco povídají, ale neposlouchají se. Protože ke komunikaci patří to, že mám plnou pozornost na to, co ten druhý říká. Mám plnou pozornost a snažím se pochopit, co mi ten druhý chce říct. A nesnažím se do toho ale dát nějaké svoje projekce, ale skutečně se ho snažím nějakým způsobem navnímat, udělat si obrázek o tom, co mi vlastně tím chce říct, případně si to s tím dotyčným ujasnit. A to si myslím, že je něco, co ve vztazích moc nefunguje. A další věc, která ve vztazích nám významně komplikuje život, je to, že každý máme jiný projev lásky. Každý vlastně očekáváme na druhou stranu to, že ten druhý nám to bude dávat způsobem, najevo způsobem, který jako my máme rádi, který my chceme, který my potřebujeme, což se často v praxi neděje, protože to zase souvisí s tím, že to nekomunikujeme, protože si to ani neuvědomujeme, že máme nějaký jazyk lásky. Někdo potřebuje slyšet ta slova podpory, pochvály a podobně. Někdo to naopak neslyší, ale potřebuje to vidět v činech od toho druhého. A když ti lidé si neuvědomují, že vůbec nějaké jazyky lásky existují, tak to může narážet v těch vztazích, protože se míjejí. Je to stejné, jako když se potká člověk, který mluví jenom česky a někdo, kdo jenom mluví anglicky, tak se prostě, je tam jazyková bariéra, nedomluví se, přitom by chtěli, přitom oba dva můžou mít stejné téma, ale přitom si vlastně nerozumí. Takže je zapotřebí vlastně se přiblížit a chtít pochopit a naučit se vlastně ten jazyk lásky toho druhého. A to je práce. To je vlastně něco, co možná je třetí bod, co ve vztazích často nefunguje, a to je, že lidi mají pocit, že se potkají, začnou spolu žít a že jsou vlastně jako hotoví už pro ten vztah. Přitom právě vstupem do vztahu začíná to všechno na novo. To znamená, i když jsme předtím nějaké vztahy měli a už jsme nějaké zkušenosti udělali, tak jsme se teď seznámili s někým novým a my ho musíme poznat. On musí poznat nás, musíme o těch věcech komunikovat a to znamená, že jako musíme mít společný zájem na tom ten vztah tvořit,
a rozvíjet. A to si myslím, že je jako kámen úrazu, protože mnoho lidí, jak už jsme zmínili, i třeba v tom experimentu, očekává na začátku prostě, že to zaplavení těma hormonama, tou, jako říkáme tomu láska, ale on to ve skutečnosti není láska, je to zamilovanost. A protože láska je něco, co se skutečně až následně vlastně po té zamilovanosti, když opadne, a když zjistíme, že ten druhý má také nějaké svoje chyby, má nějaké návyky, které nám třeba nevyhovují. A teď my musíme se naučit s nimi žít, musíme se naučit je akceptovat, protože asi jsme všichni vyzkoušeli to, že jsme chtěli své partnery měnit, že jsme chtěli učit nové návyky a na tom jsme ztroskotali, nefungovalo to a v momentě, kdy nejsem vlastně schopen přijmout toho druhého takového, jaký je a samozřejmě s tím, že je důležité, aby ti dva měli zájem se někam posouvat. To neznamená, že když mám nějaký návyk, který tomu druhému nevyhovuje, takže zase si musím jako nutně, musím si vyhodnotit, jestli jako je to něco, co mi za to stojí jako ustát si to, že to je fakt moje a to prostě vlak nejede přes to, já to prostě nezmíním ve svém životě, anebo se zamyslím, jestli náhodou by nestálo za to se sebou něco udělat a někam se posunout. Do jaké míry mohla ovlivnit přítomnost kamer to, že většina vztahů párům nevyšla? Otázka je, vlastně co budeme brát tím, vyšlo, nevyšlo. Deska je, zrovna když natáčíme, můžu to říct, 2. prosince. A myslím, že dneska poběží poslední díl, kde se vlastně dozví diváci, zda budou ty páry pokračovat nebo ne. A jedna, takže to necháme asi jako překvapení, když to asi v momentě, kdy to bude ven, toto natáčení, tento rozhovor, tak už to bude zřejmé. Ale vlastně princip toho experimentu je, že ti lidé mají po měsíci říct, jestli chtějí dále se poznávat, jestli dále chtějí to, co společně začali tvořit, anebo taky neúplně tvořit, jestli vlastně budou chtít pokračovat dál nebo ne. A to je pro mě vlastně jakoby jedna část toho úspěchu, jestli si řeknou, OK, zkusíme to ještě, jak budeme pokračovat dál. A pak samozřejmě další věc, jestli to ustojí a jestli skutečně z toho něco vznikne. Možná jsem teď trošku jenom utekl od té otázky, co přesně byla ta otázka. Jestli mohli ovlivnit kamery, přítomnost kamer, vlastně samotný ten vztah do budoucna? Určitě. Já si myslím, že nikdo z těch účastníků si na začátku nedovedl představit, jak to bude potom vypadat. A myslím si, že ten tlak, který tam samozřejmě je dán přítomností těch kamer, tím, že těch 30 dnů vlastně permanentně jsou ty lidé ve stresu, poznají u oltáře někoho nového, tam ten stres trošku odpadne, myslím, protože, a to je vidět i na těch svatbách, víte, že ty svatby všechny jsou krásné, ty lidi se usmívají, je tam hezká atmosféra a je to proto, že ten stres u těch účastníků, pochopitelně, když se dozvěděli, že byli vybráni, že máme pro ně partnery, tak oni vlastně do týdne se berou. To znamená, oni mají velmi intenzivní týden, kdy to sdělí rodičům, přátelům, vybírá se šaty. Takže tam taky jako velký tlak na ně. Je tam tlak samozřejmě na to, koho my tam vybrali, koho tam uvidím. Na té svatbě ten tlak opadne v ten moment a pak se druhý den probudí a už vyrážejí na společnou svatební cestu. Na tu svatební cestu letí někam třeba i přes pomalu půlku světa s člověkem, kterého v životě neviděli, takže tam se začínají poznávat, k tomu mají tam ty kamery. Samozřejmě začínají se, a to je na tom jako zajímavé v tom experimentu, že vlastně pod tímto tlakem se právě velmi rychle dostávají ven i určité vzorce a zranění, které ty účastníci si vlastně přinesli do toho vztahu, který by si přinesli do toho vztahu tak jako tak, kdyby někoho potkali v baru nebo na ulici, akorát, že pod tím tlakem, kdy vlastně tady na denní bázi opravdu 24 hodin musí spolu trávit ten čas, tak to všechno velmi jako rychle jde ven a ukazuje se, jak s tím ty dotyční jsou schopni pracovat. Někdo tedy lépe, někdo hůře. Myslíte, že kdyby nebyly kamery, tak třeba je to pro ten vztah jednodušší, aby vydržel?
Nevím, jestli je to jednodušší, tak určitě podle té odpovědi, kterou jsem předtím řekl, tak určitě by tam nebyl takový tlak. Na druhou stranu, já si myslím, že ten tlak jako má svůj jako pozitivní vliv na to, že vlastně opravdu všechno tak jako akceleruje a já mnohem rychleji můžu poznat sám sebe vlastně, zjistím, co to se mnou dělá. To si myslím, že je věc, kterou by si ty účastníci z toho mohli jako vzít, jak jsou schopni vlastně fungovat pod tlakem, ať pod tlakem toho, že tam teda mají ty kamery, nebo pod tlakem toho, že mám vedle sebe osobu, kterou jsem nikdy neviděl a teď se poznáváme. Takže když by to bylo vlastně takové to normální chození, tak se vidí párkrát do týdne, na hodinu, na dvě, pak to každý do svého prostředí, takže v tom normálním životě by to bylo asi mnohem, mnohem pomalejší. Takže já nedovedu říct, jestli by to bylo úspěšnější nebo ne, já si úplně nemyslím, že by to tak nutně muselo být. Ano, někoho možná jo, někdo možná je víc introvert a jako třeba se díky tomu víc jako uzavřelo do sebe, ale úplně si nemyslím, že by to jako dramaticky změnilo ten výstup z toho. Vaše nejzajímavější zkušenost během projektu, s kterým jste se doposud u vašich běžných klientů nesetkal? Pro mě asi nejzajímavější a jako nejpřínosnější bylo to, že jsem měl možnost v poměrně krátkém čase vlastně poznat tolik lidí, tolik osudů, tolik příběhů životních, tolik i pohledů na vztahy. Samozřejmě je to můj denní chléb, já pracuji, jak jsem říkal, se vztahy jak osobními nebo na téma osobních vztahů, tak i biznisové. A tady v tom projektu, kdy skutečně tu byly desítky a desítky rozhovorů a s některými potom v rámci toho výběru i opakované rozhovory, tak vlastně dokázali jsme jít často do hloubky s poměrně velkým množstvím lidí. A v tom to bylo i pro mě jako velmi, velmi zajímavé, protože to byli různí lidé z různých sociálních vrstev, z různých koutů republiky. Já když pracuji třeba ve firmách, tak samozřejmě tam už je nějaká firmní kultura, ty lidi mají něco společného, když to tady vlastně to bylo i pro mě hodně zajímavé a nové a velmi přínosné. A jaké profesní plány máte do budoucna? Plánujete něco nového? Nového, nevím, jestli plánuji úplně něco dramaticky nového, spíše mám vlastně v plánu dál rozvíjet tu cestu, na kterou jsem se před několika lety vydal po té velké profesní změně, kterou jsem po 20 letech udělal, kdy jsem opustil svět velkého biznisu a začal jsem se věnovat těmto záležitostem, takže chci rozvíjet svoji akademii. V té akademii mám vlastně jak programy pro firmy, tak chceme i s mojí ženou, která se zabývá podobnými tématy a je hodně orientovaná na rozvoj žen a dělá i terapii pro ženy, napsala úžasnou knihu pro ženy, ale i pro muže být sama sebou, tak chceme dělat i vztahové semináře a vlastně jít touto cestou. Tak já vám přeju hodně úspěchů a děkuju za rozhovor. Já také děkuji za pozvání.